Takže čau, vítejte zpátky na potítku, kde se dnes podíváme na hrabalovou knížku Obsluhoval jsem anglického krále, která celkem suverénně vyhrála hlasování na Facebooku. A dobrá zpráva je, že jsem už hrabalovi věnoval několik epizod, jednu tuším i samostatnou, jen o jeho životě a díle, takže vás už ušetřím jakýchkoliv informací o autorovi. Špatná zpráva ale je, že anglický král je kniha celkem složitá, nejednoznačná a obtížně interpretovatelná. Byly o ní napsané doslova stovky stránek studií a interpretací, které si často vyloženě protiřečí prakticky ve všem. A přestože jsem si tu časovou dotaci na jednu epizodu posunul z 15 minut na půl hodinu, pořád by se neměl jmenovat na potítku, nýbrž na dvou potítkách. Ovšem, ani za tu půl hodinu vám nemůžu říct ani zlomek toho, co se dá o této knížce říct. Z podobného důvodu začnu tím, že vám řeknu jen takovéto učebnicové pojetí anglického krále. Tedy pojetí, které od vás nejspíš budou vyžadovat učitelé na středních školách. A až potom se s vámi pustím do nějakých hlubších úvah, které ale nejspíš vyvrátí část toho, o čem budu mluvit v první polovině videa. Ale tak to prostě s klasickou literaturou chodí. No, ale nejdřív ta školská část epizody, že kniha vznikla v létě roku 1971 za pouhých 18 dní. Hrabali do velké míry improvizoval a je celkem pravděpodobné, že ji považoval za nedokončenou. Tomu se budeme podrobněji věnovat v druhé půlce videa, ale mějte to na paměti i teď. A v rámci jeho díla je celkem výjimečná, v mnoha ohlech vybočuje, třeba už do nepřítomnosti nějakého toho vyloženě typického pábitele, ale zároveň není prostě paterná ta nepolapitelná a nepojmenovatelná hrabalovská poetika. Vzhledem k tématu jeho zpracování nesměla kniha v 70. letech víc, takže vyšla nejdřív v samizdatu, i když oficiálně vyšla také ještě za komunismu. O roku 1982, zásluhou jazzové sekce Karla Serpa. Za celkem dramatických okolností, doprovázených zatýkáním, domovními prohlídkami a podobnými věcmi. No, tohle bylo ostatně pro Hrabala taky typické, že se pohyboval na ostří nože na pomezí literárního samizdatu a oficiální tvorby. A pokud jde o ději, tak ten nám vypráví protagonista díla, Jan Dítě. Je to tady takzvané autodiegetické vyprávění. No, to znamená, že vyprávěč je nejenom součástí příběhu, ale také jeho hlavním hrdinou. Jakkoliv v tomto případě hrdinou nehrdinským. No a dítě, jak napovídá jeho jméno, je člověk malý vzrůstem i čímkoliv jiným, což nevyznělo dobře, a není úplně chytrý, má tak trochu komplex méněcenosti, no, trochu hodně. Kromě toho pracuje jako čišník, což byla v popisované době první republiky a protektorátu dosti podřadná a společensky přehlížená profese pokud si teďka jdete zkontrolovat Messenger, tak ta zpráva přišla mě a omlouvám si, že jsem si nevyplnul zvuk. A dítě postupně střídá působiště z maloměstského hotelu Zlatá Praha se přesune do luxusního hotelu Tichota, což pro něj představuje slušný kariérní posun, protože se tam sjíždějí různí významní hosté, včetně prezidenta republiky nejmenovaného, i když všichni víme, o kom je řeč. Takže kromě nějaké prestiže získává dítě i velká dýška a může začít trošku šetřit a utrácet. No a potom se přesune do ještě luxusnějšího hotelu jménem Paříž v Praze, kde se jeho mentorem stane důležitá postava, pan vrchní Skřivánek, že špička ve svém oboru, kterému mimo jiné patří titul celé knížky, jelikož je to on, kdo obsluhoval anglického krále, několik protagonisté Jan Dítě. Ten bude obsluhovat pouze habežského císaře. No, nicméně v téhle době nám pomalu končí první republika a blíží se zábor sudec, později obsazení česka nacisty, a dítě se zamiluje do Němky Lízy, což je trošku nešťastné, jelikož je to přesvědčená a relativně vlivná nacistka. No a dítě, který prostě není úplně chytrý, ale o to více je ambiciozní, začne přejímat Lízenu uvažování nekriticky a v podstatě se z něj stane kolaborant. S šťastných náhod ale ke konci války omylem zatkne gestapo, takže po válce unikne nějakému přísnému trestu a dostane pouze půl roku vězení v rámci takzvaných malých retribučních dekretů. Což byl reálný historický dekret, který trestal nikoli vyloženě zločinné kolaboranty z nacisty, ale spíš ty lidi, kteří měli svým jednáním za protektorátu nějak zostudit český národ. Tuším, že takhle to tam je formulované. A tohle je strašně zajímavá kapitola českých dějin, protože o trestech nerozhodovali soudci, ale jenom takové ty místní komise. A často se to zneužívalo k různým mocenským bojům či k vyřizování osobních sporů mezi sousedy. Ale to necháme na jindy, protože to v Hrabalově románu nehraje skoro žádnou roli. Vypravěč jenom zmíní, že po válce byl půl roku ve vězení, ale nijak se o tom nerozepisuje, na rozdíl od jiných věcí. No a důležité je, že když se dítě z vězení dostane, tak zbohatne díky prodeji vzácných známek, které jeho manželka ukradla z domu židů deportovaných do koncentračních táborů. A za ty peníze si koupí hotel, měl jsem říct, že manželka na konci války zemře, a splní se mu sen zařadit se mezi bohaté hoteliéry a milionáře. Jenže v tu chvíli do jeho života opět zasáhnou dějiny, dojde ke komunistickému převratu, po kterém skončí dítě ve vězení pro milionáře. Že jak asi víte, tak podnikatelé byli uh, za minulého režimu nežádoucí. A dítě je ale paradoxně šťastný, protože umístění do vězení pro milionáře potvrdí tu, ten jeho životní cíl, no, stát se milionářem. No, ty nejde mu o samotné peníze, ale o společenský status boháče. Ostatně na účtu má milion a sto korun. Tedy je očividné, že se snaží udržet si status milionáře za každou cenu a šetří, aby náhodou neklesl na 999 tisíc. No a ostatní milionáři ve vězení ho ale nepřijmou mezi sebe a nadále ho považují za pouhého pikolíka, kterým vždycky byl a který ke svému majetku přišel kdo ví jak. Oni používají ten termín jako válečný zbohatlík. Na rozdíl od nich, kteří ten majetek poctivě nakradli nebo zdědili. A v závěru nacházíme vypravěče, tuším, že na Šumavě, na venkově, kde dělá hraničáře. To pak u maturit řekněte. Učí se u starého profesora francouzštiny o literatuře a co nejdůležitější, začíná vyprávět svůj životní příběh. To by bylo ve stručnosti děj, jakkoliv jsem ho musel vykuchat, a teď nějaké formální informace. takže už teda víme, že vypravěčem je sám protagonista, vypráví ich formou a důraz na jeho řeč je skoro absolutní. Sledujeme spíš toky jeho myšlenek, jakkoliv stylizovaných, a v podstatě nepustí žádnou jinou postavu ke slovu. No, jejich promluvy jsou většinou jenom reprodukované pomocí nepřímé nebo polopřímé řeči. A té představě to, je to vědomí, nebo spíš asi spontánního vyprávění. Že? Tak to má působit spíš než to k vědomí. Tak tomu pomáhá i to, že vyprávěč se často opakuje. No, některé věty či promluvy se vyloženě vrací jako refrém, ať už na začátcích a koncích kapitol nebo i kdekoliv jinde. No, používá také nespisovanou češtinu, no, hovorovou vulgarismy o češtinu prokládanou tím pinglovským slangem, užívá různé neumělé pokusy o básnická vyjádření, přirovnání, pořekadla, podobné věci. No a souvětí se mu vyloženě rozpadají občas. No nachází se v nich, že jo, vyštěnutí z větné vazby a podobné věci, které jsou typické pro mluvenou řeč. I když ve psaném jazyce je dokážeme eliminovat, pokud umíme dobře česky, ale když mluvíme, jak se jim nevyhneme. Já jsem toho myslím velice častým důkazem. A díky tomu taky působí vyprávění v Anglickém králi jako nějaké skutečné vyprávění na hlas. Jako kdybychom prostě seděli u ohně a ten dítě nám vyprávěl svůj životní příběh. Nepůsobí to jako stylizovaná literatura. Ale opět, tohle je typický hrabal. Jakkoliv je tahle kniha v kontextu jeho díla tak nějak netypická. A k typicky hrabalovskému stylu ale patří to, že text prakticky není dělený na odstavce. No, častá je nedořečenost značená třemi tečkami a Celkem zajímavé je taky žánrové zařazení díla. A tím teď myslím žánrové jenom po formální stránce. Že po obsahovo tematické stránce je to ještě mnohem komplikovanější. O tom budu mluvit až v druhé části videa. No, ale i formálně je dost obtížné říct, jestli se jedná o román, novelu nebo o povídky. No, třeba Jakub Češka, což je velice významný, ještě žijící odborník na Hrabala, jako on prostě mluví o novele a nijak moc to nerozvádí. A má proto své důvody. Na rozdíl od románu přece jenom sledujeme jenom jednu postavu, děj není tolik rozvětvený, nesleduje více rovin, tak je rozsahově kniha tak nějak odpovídá novela. No, většina ostatních teoretiků ale mluví o románu. A opět, kniha rozhodně má mnohé románové rysy. No, má silně biografický charakter, taky přítomnost vypravěče sumarizujícího vlastní relativně dlouhý život tomu napovídá. No, a zas tak krátká ta proza taky není. No. Kromě toho novely tradičně nebývají členěné na kapitoly. Zatímco anglický králich má hned pět. A spíš než kapitoly jsou to podle mě oddíly Nebo knihy. No a co je nejvtipnější, tak sám Hrabal tu knihu obdařil pod titulem povídky. Na tom taky něco je. Sice jsou kapitoly propojené vypravěčem, protagonistou a tvoří tak nějak souvislý děj, ve své podstatě ale mají povídkový charakter. Jsou od sebe oddělené tematicky, časově i stylisticky částečně. A proti řezení díla k románu jde i to, že vypravěč nenabízí žádné psychologické rozbory. Respektive nám autor nedává přístup k motivacím vypravěče. Skoro se zdá zbytečné, že dítě vypráví svůj vlastní příběh, i když to není zbytečné, jo, protože k němu nepřidává žádnou velkou reflexi nebo sebereflexi. Prostě psychologie v této knize není úplně důležitá. A ostatně nic moc nám toho nepoví ani o svých motivacích. Jo. Pořádně se nedozvíme, jakže vlastně kolaboroval s nacisty ani spoustu dalších důležitých informací, které ale tušíme z toho textu. A v tomhle smyslu má kniha taky celkem fragmentární, tedy spíš povídkový charakter. Takže nejde úplně jasně říct, co to je, jestli román, novela nebo povídky. No a poslední věc, kterou potřebujete pro ryze do školské účely, je nejspíš téma knihy. Nějaká hlavní myšlenka nebo něco takového. Pokud by se vás nějaký učitel na hlavní myšlenku knihy zeptal, tak je to podle mě trošku podpásovka. Protože na tohle téma se debatuje a diskutuje dodnes když někdo přijde s nějakou interpretací, tak se hned objeví nějaký další literární historik, který ji vyvrátí. Řeknu vám ale některé tradičnější interpretace, takové opět ty učebnicové, a ve druhé části videa si je potom projdeme podrobněji. A tedy v první řadě můžeme chápat knihu zkrátka jako klasický příběh chudého hrdiny, který se neúspěšně snaží vyšvihnout mezi společenskou smetánku. No, to je něco, co známe v literatuře od jak živá. v tomhle ohledu můžeme anglického krále srovnávat se Stendalovým, červený a černý s Dreiserovou americkou tragédií. Hmm. Některými motivy se kniha podobá živit. velkému Gatsbymu třeba. Mimo jiné posedlostí, penězi, snahou získat společenské postavení, pocitem, že za peníze si můžete koupit všechno, včetně lásky. Ale všechna tahle srovnání pokulhávají, jakmile začneme mluvit o čemkoliv jiném, než je nějaký základní námět z té snahy outsidera vyšplhat po společenském žebříčku. A trochu sofistikovanější interpretace pak mluví o tom, že kniha ukazuje bezmoc člověka tváří v tvář velkým historickým událostem. Jak zní to staré kliše. Bře a dělá dítě cokoliv a snaží se prostě dosáhnout svého životního snu. Jednou mu do toho vleze německá okupace, jednou komunistický převrat. Ale opět, jo, tohle je taky trošku moc jednoduché. Protože dítě historických událostí umí celkem dobře využít ve vlastní prospěch a jakkoliv je vůči ním ze své pozice slabého individua bezmocný v podstatě, tak si nemyslím, že pro jeho cestu představují nějakou klíčovou překážku. V mnoha ohledech naopak. A celkem zajímavá je pak taky interpretace, že dítě vlastně nemá být ani chápaný jako postava představující lidské individuum, ale že je spíš metaforou českých dějin. Že ukazuje nejdříve první republiku v její tradičně chápané eleganci a slávě, ale zároveň tenhle obraz boží demitizuje odhaluje, že celý ten lesk první republiky byl do velké míry falešný a pozlátkový. že ta doba nebyla taková, jak se zachovala v kulturní paměti, především prostřednictvím různých filmů pro pamětníky, nebo třeba i současných textů, idealizujících tu dobu. Mě vždycky v hlavě jako první vyskočí četnické humoresky. Jo. No a potom sledujeme druhou republiku a no, nacistickou okupaci a na místo idealizovaného obrazu Čechů jakožto hrdiných odbojářů vidíme kolaboranty a zbabelce, Tady Hrabal možná dělá něco podobného, co udělal ve svých zbabělcích škorecký. No a nakonec vidíme i absurditu komunistického režimu, kterému jde dítě taky svým jako zvráceným způsobem na ruku. Když se nejdřív sám udá za své milionářství a nakonec přijme tu prostou dělnickou práci. Ale opět ani tato interpretace podle mě nemá v textu dost podkladu. Není nějak prokazatelná a už vůbec ne podle mě jako důležitá. No. A poslední základní interpretací může být prostě jenom to, že, že, je to sonda do duše zakomplexovaného malého človíčka, který se navzdory svým mnoha vadám a i odporu společnosti a dějin prostě snaží najít nějaké své místo v životě. Vy jste ale, že žádná z těchto jednoduchých interpretací není podle mě obhajitelná. A osobně si myslím, že dílo žádnou jako interpretaci nemá, že nemá jakou hlavní myšlenku, že ani autor nezamýšlel něco sdělit. Každopádně, pokud by se vám někdo snažil tvrdit, že ta kniha má nějakou tu a tu základní myšlenku či téma a ten člověk zrovna na to téma nenapsal knížku, tak vám budilo, že aby vás příliš nevyděsil anebo si prostě neuvědomuje, jak moc komplexní a nejasná ta kniha je. No, a tímhle povídáním jsem vám doufám dal alespoň nějakou základní munici, která by vám měla stačit k přežití u maturity a ve zbytku videa už se zkusíme dílo podívat trošku víc do hloubky. A jelikož kvůli formátu videa nemůžu dělat poznámkový aparát, tak alespoň takhle na začátek řeknu, že jsem čerpal především ze studií od Miroslava Drozdy, Jakuba Češky a částečně i od Radka Pitlíka. Od Radko Pitlíka. A, tý, a mě pak nikdo neobvinil z plagiátorství. A také už teďka budu mluvit k lidem, kteří to četli a jsou nějak literárně historicky poučení, takže nebudu vysvětlovat každou blbost. A nejdřív bych chtěl trošku podrobněji mluvit o vzniku toho díla, No, že by nám to mohlo později pomoct s jeho pochopením. A jak už jsem říkal, tak v první řadě je důležité, že, že, ta knížka vznikla za nějaké dva týdny. A na rozdíl třeba od příliš hlučné samoty nebo od raných povídek, tu knihu Hrabal nějak nepřepracovával. nějak dál na ní nepracoval, napsal je na první dobrou. A la prima, jak pořád dokola opakoval v různých vzpomínkách či korespondence. A to bylo dané hlavně tím, že nevěřil tomu, že ta kniha bude moc někdy víc. Konec napsali na začátku normalizace v době největších represí vůči spisovatelům nebo obecně, obecně vůči svobodě slova. A kniha byla dostatečně provokativní na to, aby se Hrabal skutečně mohl myslet, že nebude moc nikdy víc, nebo aspoň ne v dohledné době. a provokativností nemyslím jenom to téma, kolaboraci nebo vítězný únor, ale taky celkem explicitní sexuální scény. No a z dalších archivních materiálů všeho druhu víme i to, že se Hrabal nechal slyšet, že by knížku po jeho smrti některý z jeho přátel mohl nějak zeditovat. Zkrátit jen do podoby rozsáhlejší povídky třeba. Nepovažoval ten text za dokončený nejspíš. A závěrečnou pasáž ze Šumavy tam možná zařadil jen proto, aby kniha působila tak nějak dokončeně. A zajímavé je pak i to, že když byl někdy v 80. letech v nemocnici a bál se, že by mohl umřít, tak se nechal přijít do nemocnice, donést rukopis a chtěl na něm dál pracovat. A dokonce se nechal slyšet, že by asi bylo lepší, kdyby byl jako Kundera, a kdyby byl precizní a kdyby se nespokojil s tím svým Ala Prima na první dobrou. Kdyby nepsal knižky 18 dní, ale několik let. A mimochodem, malá odbočka. Ale když už to zmínil sám Hrabal, tak myslím celkem pěkné srovnání mezi Hrabalem a Kunderou. Dvěma zřejmě nejvýznamnějšími a určitě světově nejproslulějšími našimi prozaiky druhé poloviny 20. století. Že oni dva, že na jednu stranu nemůžou být odlišnější. Pokud jde o životy, oba se pohybovali na hraně mezi oficiální literaturou a samizdatem, ale u Kundery šlo o větší extrémy. On no, nejdříve byl režimu poplatný, pak z ní zase odešel, že ošel do exilu, hrabal oproti tomu, zkoušel žít tak normálně, jak to na umělce v téhle době šlo. A pokud jde o literární stránku, Kundera přijímá roli nějakého aristokrata literatury. Zatímco hrabali takový literární buran. Což vůbec nemyslím negativně nebo pejorativně. Naopak, spíš jako pochvalu nějaké lidovosti, která je zároveň zcela nespochybnitelně umělecká a promyšlená. A zatímco Kundera píše propracované romány, odmítá se bavit o jejich smyslu, doplňuje je a eseje tvoří i součást jeho románů jde s dobou přizpůsobuje se nastupujícímu postmodernismu. Tak Hrabal prostě psal většinou spontánně, improvizoval, pochyboval o kvalitě vlastních textů, vyjadřoval se ironicky i sebeironicky. Spíše než na velké filozofy fenoménů a existence se odvolával na nějakou stinárodní tradici a lidovost, jakkoliv taky ale obé s oblibou parodizoval. A o svých textech se vyjadřoval pořád dokola, na rozdíl od Kundery, ale nikdy nevíme, jak moc ho máme brát vážně. Že? Nevíme, kdy mluví pravdu a kdy se naopak dělá legraci ze sebe i ze svých čtenářů. A přestože oba dva jsou celkem snadno rozpoznatelní a jedineční, tak hrabalův styl je, myslím, víc nenapodobitelný a specifický. No ale z celé téhle úvahy asi nic moc jako neplyne. Aspoň ne ve vztahu k anglickému králi. A spíš jsem jenom chtěl upozornit na to, že mi přijde pěkné, jak strašně moc se od sebe liší naši dva nejvýznamnější prozajeci. Že prostě česká literatura je barevná, že není jednotvárna, jaký někdy bývá podsouváno s tím, že celá druhá polovina 20. století je v české proze jenom naříkání na světovou na válku a komunismu. No. Takže tohle byla klasická potítkovská odbočka, která nikam nevedla. A ještě bych teda teďka chtěl mluvit o dvou věcech. Jednak o žánrovém zařazení a jeho vlivu na interpretaci anglického krále. A jednak o charakteru protagonisty knížky. A začnu asi tím žánrem, protože tady je spousta různých možností, kam knihu zařadit. Už jsem o tom mluvil v první části videa. No, v první řadě má prvky iniciačního románu, anebo nebo z románu. No, tedy románu o dospívání dítěte v muže. Mimochodem to očividné, nomen omen, v případě hlavní postavy se nám bude vracet taky pořád do kole. Že? No a iniciační román je celkem očividný, jako jeho vliv na krále. Hrdina bloudí světem, symbolicky se stoupí do podsvětí a rozumějí vězení nakonec dojde k očistě a prozření na Šumavském venkově. Vlastně úplný král Artuš. Oproti tomu příslušnost k z románu podstrhuje už vyprávěčovo jméno. No, můžeme argumentovat i tím, že protagonista v závěru konečně dospívá v muže, jakkoliv je to u něj o mnoho let opožděný proces. A nabízí se nám i zajímavá srovnání s jinými hrabalovými texty. A především samozřejmě s ostřesledovanými vlaky a s postavou Milošehrmy. U nějž má ten předod v muže taky jednak mnohé sexuální konotace, ale tak už to prostě v životě chodí. Ale zajímavé je i vlastně ta jeho absolutní přeměna. Inverze, kdy se z ní v závěru vlaku v podstatě stává svůdce a válečník, což ještě podtrhuje kontrast s tím výpravčím hubičkou, že? který hrál tyhle role do té doby, ale v závěru se to obrací. On končí s roztřeseným hlasem, nejistý. V podstatě přibírá tu bývalou Milošovu jinožskou roli. A u Jana Dítěte jsou ale tyhle věci ještě komplikovanější, než u Hrmy. A Jakub Češka třeba mluví o tom, že jeho dospívání se děje jako v několika rovinách. Ve třech. S tím, že v první části knihy dospívá fyzicky, dejme tomu, prostřednictvím sexuálních zkušeností. Ve druhé části dospívá tím, že získává moc. A v závěru zase prostřednictvím nějaké spirituality. No, Zmoudření je asi lepší slovo, jakkoliv to chcete nazvat. No a z toho úhlu pohledu tedy můžeme román alespoň z části chápat jako textu dospívání. Ovšem mnohem komplexnější než v případě jednoznačných zástupců žánru bildungsrománu, románu. Tedy jako text zkoumající různé podoby dospívání, ale všechny ty podoby problematizující a do nějaké míry spochybňující, polemizující se jejich hodnotou. A s tímhle výkladem skrze dospívání pak částečně pracuje i další kritik Miroslav Drozda, jakkoliv je jeho studie celkem široce odmítaná. A on vidí v dítětově zmoudření v podstatě jako nějaký mýtotvorný proces. Snahu o vytvoření nového moderního mýtu. No a to v první řadě proto, že krach životního snu vede u dítěte paradoxně ke zrození vypravěče. No, s tím, že vyprávění, narace, je samozřejmě klíčové pro proces tvorby mýtu. Prostě narace a mýtu jsou jedno. S tím, že ta metafora je ještě vynásobená tím, že ke zrození vypravěče dojde taky skrze že zabití jeho psa. Opět typicky mytický motiv zrození ze smrti. A kromě toho Drozda upozorňuje na jeden malý detail, moc pěkný podle mě, kterým se Hrabal dobrovolně zařadil sám do národní tradice. A myslím, že celkem nespochybnitelně a přiznaně prostě podporoval ten moderní březenovský mýtus o společenství živých, mrtvých a nenarozených. A Tohle je patrné, když si dítě v závěrečné části umývá obličej z potoku. Ačka, tady mám citaci. A je to z potoku. Mě spadla tuška. Umývá tvář z potoku, z nějž stékají šťávy těch pochovaných, destilovány a pasírovány krásnou zemí. Konec citace. A tohle podle mě prostě nemůže být náhoda. Jednak očividný motiv zemřelých, dál přežívajících v kultuře, i jejich paměti. A... Taky částečně v samotné přírodě. Tohle je prostě jeden velký březenovský mýtus. A, a navíc, jako tohle je po, ještě podtržené tím užitím že klasického máchovského přívlastku. Krásnou zemí. Ten nejprofláklejší máchovský přívlastek, že šťávy pochovaných jsou destilovány krásnou zemí. Zemí jedinou kolébkou mou i v dědictví mi danou. No. A jak už jsem říkal, tahle drozdova teze o anglickém králi, jakožto novém mýtu, není úplně jako obecně přijímaná. Ale ten odkaz na Máchu a Čepa a Březinu a další autory téhle tradice jim jsem uhrabala jako zcela vědomým gestem. Přihlášení se k nějaké národní tradici a celkem to narušuje ty interpretace, už tak vacharlaté, o tom, že ta kniha třeba jako se má nějakým způsobem vysmívat češství, jo. že, že dítě má být takový ten typický přizpůsobivý Čecháček. Ale ostatně tohle je prostě podle mě špatná interpretace s tím čecháčkovstvím. Už protože dítě se přizpůsobuje dějinám, ale jenom do chvíle, než se dostanou k moci komunisti. Že? Pak se sám sebe nechá zavřít do vězení. Takže. No a druhý žánr, nebo třetí už teda, který se v souvislosti s anglickým králem často zmiňuje, je pikareskní román. A prostřednictvím tohoto zařazení pak obvykle musí nutně dojít k tomu, k čemu dochází pořád, a teda, že začneme anglického krále srovnávat za Haškovým Švejkem. Jo a opět tady ta návaznost podle mě zcela nespochybnitelná. Je podle mě úplně jasné, že Hrabal vědomě navazoval na Haška. A je to patrné jak na některých očividných rovinách, tak i na některých rovinách lépe zakrývaných. v první řadě teda oba texty pojí jejich příslušnost k pikářskému románu. No pokud byste nevěděli, tak to je původně španělský žánr, který líčí putování takzvaného pikara, což znamená něco jako šibal, šedí, pobuda. No, většinou to je nějaký podvodník, či při nejmenším morálně nestabilní charakter a pochází z nejnižších společenských vrstev. A typický je i motiv cesty, kdy nám Picaro nabízí pohledy na různé společenské problémy. No a všechno tohle nepochybně naplňují jak Švejk, tak i Jan Dítě. Radko Pitlík mimochodem na obranu šibalů píše, že upřímný lotr je lepší než pokrytecký moralista. Respektive snáze se skrze jeho pohled dobereme k nějaké pravdě. No a což je méně patrné, je to, jak moc jsou si Švejk a dítě podobní skrze neprostupnost, nebo spíš nedostupnost jejich charakteru. Protože ve videu o Švejkovi jsem o tom myslem mluvil celkem dlouho, že neznáme jeho motivace, nikdy nebudeme s jistotou vědět, jestli je skutečně hloupý, jestli to jen předstírá, jestli dokonce úmyslně neškodí, či zda ho vůbec můžeme považovat za člověka, a nikoli jenom za nástroj posouvající děje a sloužící k zobrazování jednoho tragického obrazu za druhém. A tohle je ve srovnání obou dělo to zajímavější, že Hašek si v tomhle smyslu tak trošku ulehčil práci tím, že použil vnější fokalizaci. To znamená, že nám nedal přístup do Švejkových myšlenek a pouze nám z pozice heterodegetického vypravěče ukazoval jeho skutky. Oproti tomu hrabal, nejenže nám dal přístup do myšlenek protagonisty, ale dokonce z něj udělal samotného vypravěče. Zkuste si představit Švejka, kterého vypráví Švejk. Jo, ale to zase pomáhá při tvorbě nejasného hrdiny tím způsobem, že vypravěč může být nespolehlivý. Zvlášť, když vypráví vlastní příběh, protože si je vědomí toho, že zkrátka ho někdo bude nějak soudit a může si ten příběh přibarvovat tak, aby z něj vycházel lépe. Jo, a můžeme namítat, že dítě nám očividně nic nezatajuje, protože na sebe napráská úplně všechno včetně vlastního kolaborantství, absence jakýchkoliv morálních hodnot a tak podobně. A zároveň je prostě pravda, že ten fakt, že celý příběh je nám podávaný z perspektivy protagonisty, v nás jakožto čtenářích zkrátka nějak podvědomně vyvolává ten pocit, že bychom mu měli fandit, no? omlouvat jeho selhání nebo ho litovat. No a opět tím vlastně jako znejasňujeme toho charakteru. A tohle je mimochodem prostě fakt, že, že, to tak působí. A už nevím, kdo to napsal, ale existuje studie o tom, jak čtou anglického krále čtenáři po celém světě. A většina z nich se shodne, že prostě pocitovali k vypravěčovi nějaké sympatie. No to je něco podobného jako u Lolity. Podobný případ. A s tím souvisí i to, že dítě prakticky nenabízí žádná morální hodnocení vlastních skutků. No, ta nechává buď na čtenářích, anebo je nechá prosvítat třeba jenom prostřednictvím nějakých novinových titulků nebo kratičkých momentů pochybností o vlastním jednání, které ale dítě skoro vždycky okamžitě zažené. No a poslední významná spojnice mezi švejkem a dítětem spočívá v té věčné otázce, je-li to idiot, nebo to jen předstírá. No, jestli je hloupý, nebo zlý. Tohle platí zvlášť v případě dítěte, ta otázka. No a tím se dostáváme k, k poslednímu, rozsáhlejšímu tématu, o kterém chci dneska mluvit. Tedy, jak vlastně můžeme chápat hlavního hrdinu a co nám to může říct o celkovém věznění díla. A i v tomhle případě se nám různé profesionální interpretace celkem zásadně odlišují pro Miroslava Drozdu není protagonista příliš důležitý. Vidí ho jenom jako nástroj toho jeho mýtu, jako nástroj vytvářející mýtus, a nikoliv jako člověka ze skutečnou psychologií. Jako nějaký odraz psychofyzického člověka, bla, bla, bla. A on Drzda používá tu Lotmanovou koncepci mýtu, která chápe mytologické texty jako texty pojednávající o nějakých událostech, které jsou bezčasé a do nekonečna se opakují. A zároveň potřebují i nějaký protikladný mechanismus, který který fixuje jako ne zákonitosti, ale naopak právě anomálie. Jo? Jinými slovy, anglický král je plný neustálého opakování, ať už se jedná o rituály nebo o referémy ve vypravičových promluvách. A opakování má tady mít právě obrácený účinek, než to bývá běžné. No, nespůsobuje monotónnost nebo dokonce nudu, ale spíš ukazuje na různé možnosti a variace opakujících se dějů. To no, je, myslím, obzvlášť dobře patrné v případě té milionkrát zopakované dítětovi průpovídky a Neuvěřitelné se stalo skutkem, která může odkazovat v rámci té knižky prakticky k čemukoliv. Jo, k významné historické události, ale i k nějaké všednodenní banalitě. No, přesto si ale to tvrzení vždycky udržuje nějakou svoji vnitřní pravdivost, bez ohledu na to, k čemu se vztahuje. Jo. No a oproti tomu zase Radko Pytlík, ten chápe dítěte nejenom jako skutečného člověka, nikoliv jenom nástroj tvorby mýtů, ale oproti jiným vykladačům ho nějak jako nedemonizuje. Nemyslí si, že je to jako vyloženě špatný, zlý nebo nemorální člověk, ale vidí ho jako představitele, že takřka archetypální postavy, smutného klauna. Jo, tragického hrdinu, jehož všechny životní cíle krachují a navíc jsou už od začátku iluzorní a falešné. Tak jsem, myslím, omylem Pitlíka odcitoval, když to nebyl můj záměr. A dokonce Pitlík srovnává anglického krále z Dostojevského hrdiny, kontemplujícíme vlastní zločin na trest. Že? když to už je podle mě trošku příliš přetažené srovnání. No a zároveň Pitlik nechce přistoupit na to, že by byl dítě jenom naivní a z toho by plynuly jeho životní neúspěchy, a to právě kvůli těm zmiňovaným krátkým momentům sebereflexe, které, které sice na jednu stranu můžeme pomíjet právě proto, že jsou krátké a nemají na protagonistovo jednání žádný vliv, ale už vůbec to, že existují, můžeme interpretovat jako jejich přítomnost ve vědomí protagonisty odkud příležitostně vyplouvají na povrch. Jakkoliv se je dítě pokouší potlačovat a jakkoliv se teďka nebezpečně blízko blížím psychologii, ale nevadí. A přestože Pitlik přiznává dítětovi nějakou autonomii a lidství, souhlasí s drozdou v tom, že anglický král je jako je mýtus, silně lerizovaný. Svým způsobem, jo, on mluví dokonce i o podobnosti s Apolnérovým pásmem. A v osudu dítěte pak vidí metaforu prostě lidského života, který je za své podstaty odsouzený k neúspěchu. Ať už proto, že jsme prostě jenom chybující a nemorální kusy masakrvé a nervových spojení, anebo proto, že jsme jakožto individua zcela bezmocní vůči velkým historickým událostem. V podstatě je to taková cynická variace na čapku v obyčejný život, v pytlíkově uvažování. A mimochodem čapkově obyčejnému životu se skutečně anglický král podobá ve více detailech, než by se na první pohled zdálo. Moc rád bych věděl, jestli to srovnání někdy napadlo i hrabala. Každopádně Pitlíkův výklad podle mě nejlépe schrnuje jeho vyjádření, to jsem si taky napsal, že obsluhoval jsem anglického krále, zdůrazňuje právo básníka nazírat na dějiny jako na fantasmagorický obraz. Sice zvrácený, bláznivý, omylný, ale přesto přitažlivý. Konec citace. Jo, a to bychom sice mohli taky jako cynicky odmávnout jako lépe variaci největšího hrabalovského kliše, totiž že hledá krásu v obyčejných věcech. A nebo si taky můžeme necynicky přiznat, že je to dost možná pravda. No a pokud jde o Jakuba Češku, třetího z těch teoretiků, které dneska hodně to cituju nebo parafrázuju, tak ten k textu přistupuje ze všech interpretů nejvíc, řekl bych, pragmaticky. On nesnaží se v něm nacházet nějaké velké historické metafory ani snahu o vytvoření nového mýtu. A Jana dítě to chápe jen jako člověka, který se nám snaží vysvětlit svůj životní příběh. Jakkoliv i Češka souhlasí s ostatními interprety, že ten román musíme číst jako na cásku. Že v něm nemůžeme hledat nějakou logiku nebo reflexy reality. Protože se sice odehrává na reálném historickém pozadí, ale ty situace jsou prostě přiznaně absurdní, nadsazené a neuvěřitelné. Ať už se jedná o některé scény, typicky hostinu s Lobloudem a Haberským císařem. To je v podstatě podávaná jako že, fraška nebo groteska, nebo co je, jaký je ten termín. No a nebo se jedná o takové ty situace k Deus ex machina, že? kdy dochází k událostem zcela náhodným a absolutně nepravděpodobným, které ale nějakým zásadním způsobem posouvají ději. No, typické by bylo zatčení protagonisty gestapem na základě toho, že omelem udělá signál, který měli domluvení skuteční odbojáři. On češka doslova říká, cituji Dítě toho vyprávění se neřídí pravidly realismu, mnohem více vzbuzuje dojem z nového vyprávění. Konec citace. A jako tohle čtu, protože nezapomínejte na to, že Hrabal byl se realismem ovlivněný od počátku své kariéry. Jakkoliv v anglickém králi očividně absentují hořící žirafy a tekoucí hodiny a podobné věci. Ale prostě ten, nějaké to surrealistické podloží tam asi je taky patrné. No a zároveň ale platí, že jakkoliv je dílo nerealistické, má teda možná i trochu snový charakter, tak se v něm příležitostně, tak říkajíc, prolamujeme k pravdě a k realitě. No ať už to je pasáží o pobytu prezidenta v bordelu, no, zmínkami o popravách Čechů během té potupné dítěho lékařské prohlídky po hlavních orgánů, nebo třeba zmínkami o původu známek, které protagonistovi nakrátko zajistí bohatství. No tedy známek, která Líza ukradla deportovaným židům. Každopádně nejvýznamnější přínos Češkovi studie, myslím, spočívá v tom, jak důkladně se věnoval charakteru protagonisty knížky. A Češka v první řadě smetl ze stolu tu pitlíkovou tezi o tom, že dítě je nějaký smutný klaun, tragický hrdina, jak od Dostojevského. Vždyť zkrátka z textu celkem jednoznačně vyplývá, že sice možná není moc chytrý a je svým způsobem naivní, ale přesto je to téměř jistě psychopat. A člověk, který se je moc dobře vědomí toho, co dělá a jaké má jeho jednání následky. Jakkoliv se to může pokoušet zakrývat třeba tím, že prezentuje své jednání jako prosté nepochopení nějakých úplně základních morálních pravidel. Že? A tady to nepochopení morálky to je v první části knihy nejvíce patrné že na jeho vztahu k moudrům, která mu přidal otec. Je v první řadě poučka o tom, že si má najít krásný a vznešený cíl, kterou naplňuje tím, že si prodajem párku vydělá na prostitutku, která je přece krásná a vznešená. A ve druhé řadě tak je tam to poučka odcova, že vědomí cíle snižuje únavu kterou dítě opět praktikuje vyloženě na sexuální rovině. A tady se opět nabízí jo, ta švejkovská otázka, jestli je Jan dítě idiot, nebo je to psychopat. No, podle mě těžko říct, vysvětlím proč. Podle Češky je to, myslím, spíš psychopat. No a třetí možnost by ještě byla, že ho do jeho jednání a myšlení vtlačí společnost. I o tom si něco řekneme. No a pokud jde o argumenty pro pohů naivitu, tak to kromě jména dítě, které ale může být uděleno ironicky nebo klamavě, tu podtrhává třeba to, že se zdá, že se do celého biznesu s kolaborací skutečně zapletl spíš nevině, Že mu nešlo o to zrazovat národ, i když on si nejspíš ani nějaký pocit národní příslušnosti neuvědomuje, ale že prostě jen stál o tu svou ženu Lízu. Mimochodem stejně malou jako on, tedy jedinou ženu, které mohl hledět do očí a nikoli v potupně na krk nebo na prsa. On nejspíš přijme nacistickou ideologii zcela nevině. Protože přejme prostě perspektivu lízy. Což mimochodem vysvětlí sám bez uvedení jakékoliv motivace. Ono říká, že se prostě začal učit německy a posléze i chovat německy. Jako jediný v hotelu mluvil s hosty německy a nějak se nerozmýšlel nad tím, jestli náhodou nebylo za jeho kolaborací něco tak trošku nemorálního. No, problém ale je, že v některých pasážích, především v těch válečných nebo pozdně válečných, je očividné, že jedná zcela vykalkulovaně. A v těchto momentech zkrátka vážně převažuje dojem, že dítě je psychopat nebo sociopat. A vlastně pořádně nevím, jaký je rozdíl mezi nimi. A v první řadě jde o to, že si uvědomuje, že je kolaborant. Jakkoliv o tom mlčí a na konci války se pokouší že jo, zařídit sám sebe alibi. Proto je doslova šťastný, když ho zatknou a mlátí gestapáce. Protože ví, že mu, to po válce, že mu ty jizvy po válce zajistí statut od bojáře a ví, že se za něho postaví taky ten jeho kamarád Zdeněk. Protože se nechal zatknout místo něho. Sice omylem, ale to ten Zdeněk neví. No, Zároveň při těch úvahách o vlastním kolaborantství v souvislosti s vězením gestapem, tak on vlastní chybu opět uznává. V jeden moment dokonce dojde k jednomu z těch vzácných návalů sebereflexe, kdy sám sobě přeje, aby vysel na lampě, nebo aby šel na des, aspoň na deset let do vězení, ale ve výsledku potom zase nevidí kolaboraci jako nic jiného, než jako překážku toho, že si po válce v Praze zařídí hotel. On se bojí jenom toho, že kvůli kolaboraci bude muset otevřít hotel v Rakousku nebo v Švýcarsku, kde mu to nebude škodit, to jeho minulost. Podobně si pak prostě jen pokouší zajistit alibi, když jde s tím, že jo, reálným otcovrahem z Lidic navštívit vypálené Lidice. Další příklad toho prolamování reality do jinak fantastického nebo si z textu anglického krále. Nebo když při že příležitosti pozná nacistického důstojníka, kterého později pomůže identifikovat. Tohle všechno částečně náhody, ale nespochybnitelně vykalkulované věci. No, no a tohle všechno ho pak po válce skutečně ušetří nějakého velkého trestu. Dostane jenom půl roku, v podstatě jenom za to, že si hrál na Němce, ale neprokáže mu žádnou skutečnou zradu. A co je asi nejvíc brutální scéna celé knihy, je ta situace z konce války, kdy nalezne svou mrtvou manželku a je zcela očividné a nespochybnitelné, že mu na ní vůbec nezáleží. On prostě jenom hledá kufřík se známkami kterému zajistí ten jeho vysněný hotel a tedy i to vysněné přijetí mezi elity. A opět, přestože vypravěč o tom prakticky nemluví, je se prostě dobře vědomí toho, že Líza ty známky nepozbírala nějak počestně, ale že Prax prostě ukradla deportovaným židům, což je očividně ta nejvíc nemorální forma rabování, jakou si dokážeme představit. No tedy upozorňuje Češka na něco, co mě samotné vůbec nenapadlo při vlastní četbě. A sice, že dítě si je vědom původu peněz, a to protože se obává, že jsou prokleté nějakou rabínskou kledbou, jo, které on přečítá ty své zvukové halucinace, že slyší ty hřeby. Jo, a tak nejprve koupí hotel, ale ten hnedka prodá a koupí si jiný hotel, jo, aby tak v podstatě metonymicky vypral ty peníze, jo, aby, aby jakoby zahladil stopu mezi těmi ukradenými známkami s domělou rabínskou kletbou a tím jeho majetkem. Jo. A vtipné je, že halucinace potom skutečně přejdou a dítě se zachrání před čílenstvím díky tomu. Zároveň ale prostě fakt, že z této pasáže zcela jednoznačně vyplyne, že mu byla ukradená jak manželka, tak i ten jejich postižený syn, kterého prostě nechá odvést do nějakého toho zařízení nebo do ústavu a kompletně ho vymaže ze života, jakkoliv nikdy skutečně nebyl součástí jeho života. Mimochodem, pokud jste viděli film, tak v něm tohle režisér zkusil odlehčit, že? trošku polečtil dítěte, Jednak tím, že z toho úplně vymazal toho jeho v úvozovkách dementního syna. A jednak tím, že při scéně s nalezením kufříku nechal dítě ty známky že jo, rozházet, odnášet větrem. Což měl očividně symbolizovat nějaké emoční pohnutí nad smrtí manželky. Jakože jako, jako mu jsou ty známky vlastně jedno. Ale v knize jakékoliv emoce chybí. Jo? On, že pak jde hledat tu lízinu hlavu jenom proto, aby pak lidi na pohřbu neměli řeči, nebo jak to tam je napsané. No a zkrátka teda kromě smutného klauna, prostěáčka, naivky nebo psychopata, se nakonec ještě nabízí jedna interpretace, která tak nějak kombinuje vše výše zmíněné, ovšem s tím, že největší důraz klade na nějaký sociální determinismus. Na to, že dítě tedy do jeho role zkrátka natlačila společnost, že on sám neměl fyzické ani psychické dispozice na to, aby se tomu svému osudu nějak vzepřel. Bude zkrátka malý vzrůst, nedostatek vzdělání a intelektu a další okolnosti, které si sám nezvolil, vedle k tomu, že se z něj stal pikolík, Což bylo za první republiky v podstatě opovrhované povolání. Že? Byl jenom jak na úrovni inventáře hotelu nebo restaurace. Hosté ho prakticky dehumanizovali. Jakkoliv toho on sám dokázal velice často využít. Využít z toho, že se mysleli, že to, co řeknou před ním, tak se nepočítá. No a dítě se z téhle své společenské role pokouší za každou cenu vymanit. Neustále se pokouší překračovat různé bariéry, které chápe jako ponižující, jakkoliv to má pro něj většinou dost špatné následky. A zajímavé je, že mu ve skutečnosti vážně nejde o nic jiného, než o uznání ostatních lidí. No, nechce mít hotel proto, aby mohl vydělávat peníze a pak je utrácet. Chce mít hotel jenom proto, aby ho začali ostatní hoteliéři uznávat, aby ho vzali mezi sebe. To samé platí pro jeho touhu stát se milionářem, která se pak projeví mimo jiné tím, co už jsem zmiňoval, že, že se komunistům do vězení pro milionáře doslova vnutí. Oni ho tam nechtějí. Paradoxně, přestože nakonec získá ten svůj milion a sto korun, nadále je v situaci, kdy lidi buď nezajímá, to jsou komunisti, a nebo jim vyloženě opovrhují. To jsou zase ostatní milionáři v tom vězení, ve svatém Janu. Tedy dítě se neustále snaží narušovat nějaké společenské hierarchie. Nejdřív mu přijde podřadné být Čechem, tak ze sebe udělá Němce. Jak s tak i změnou jména. Potom nechce být číšníkem a chudákem, tak ze sebe udělá hoteliera a milionáře. Ale navzdory jeho úsilí jsou všechny tyhle snahy o překonání kastovního systému marné a mezi sebe ho nepřijmou ani nacisti, ani hoteliéři v Praze, ani milionáři v tom vězení pro milionáře. A kniha Obsluhoval jsem anglického krále je, myslím, do velké míry kniha o tom o vzhlížení k jiným. No, to No, napovídá už název knihy. Protože anglického krále, jak víte, neobsluhoval sám dítě, ale jeho vrchní nadřízený a mentor. A tato Marná snaha dostat uznání od lidí, ke kterým vzhlížel, je pak opakovaně symbolizovaná tím gestem odmítnutého přípětku. Když se s ním nejdřív odmítne přituknout ten vrchní skřivánek, poté se dostane vyznamenání od císaře. Mimochodem zajímavé je, že jediný, kdo způsobí nějaké nalomení toho kastovního systému, je sám haberský císař, tedy společensky nejvýše postavená postava z celého románu. No a potom si s ním odmítají přitiknout nacisti, na svatbě s Lízou. A v závěru odmítne milionář ve vězení dokonce jenom to, aby mu dítě v kantýně podalo spadlou vedličku. Takže to závěrečné hrdinovo samotářství na Šumavě můžeme chápat taky jako prosté přijetí neprostupnosti společenského kastovního systému a pochopení a přijetí vlastní role bezvýznamného člověka. No a... Ach jo, bože, ježiš, ne. No tak už mluvím o dost déle než tu plánovanou půl hodinu. A jako neřekl jsem o knize skoro nic, ale tak to zkrátka u těchto významných děl chodí. Prostě to video nemůže mít tři hodiny, takže to tady radši už zapíchnu. A znáte to? Jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Sledovat nás můžete taky na Facebooku a Instagramu. Úterky a čtvrtky od půl sedmé streamuji na Twitchi. I když čtvrtky v tomhle semestru asi nedopadnou každý týden, protože ve čtvrtek učím od 8 od ráno do 6 večer. A když pak má být hned streamovat, tak už se mi chci, jedna chce spát a hlavně už se mi vážně nechce mluvit. Tak dále připomínám, že je stále ještě k dostání letošní merch, tedy trička, bočky, hrníčky. Případně nás můžete finančně podpořit na Patreonu, výměnou za nějaké bonusové epizody a přístup do Discordu, kde si se mnou můžete pokecat na mítu nebo zahrát nějakou počítačovou hru a pokecat u toho. V tuhle chvíli hrajeme Emonka s Factory hlavně. A ještě jednu malou prozbu bych měl, tentokrát zcela výjimečně prozbu nezištnou. A sice jde o to, že moje kamarádka, kolegyně youtuberka, jo, Jirča Tepla, která má taky kanál o knížkách, i když ne klasických, ale současných, Knihankov, tak ona a její rodina nedávno rozjeli spolek nazvaný Smečka z Knihankova. A v podstatě jde o to, že mají doma takový malý psí domů důchodců a berou si k sobě z útulku staré, nemocné a nechtěné pejsky. A já tohle hrozně obdivuju, že se pořádně nedokážu postarat ani o sebe. Představa, že mám doma 11 postarších psů a do toho mám nějak normálně společensky fungovat, je pro mě úplně představitelná. Takže pokud byste se našli pár minut vašeho ctěného času, tak čekněte jejich stránky nebo sociální sítě, Facebook, Instagram. Když nic jiného, můžete si tam projít fotky fakt rostomilých psích důchodců. A kdyby se vám vážně chtělo, můžete jim něco málo přispět, aspoň na krmení, na veterináře, podobné věci. Já vám to pak odepíšu zdaní. No a to už je pro dnešek vážně všechno. To byla asi nejdelší epizoda o jednom díle, kterou jsem kdy vytvořil. Takže už, mějte se hezky a čau.